Tak jo, Romíku, jdeme na to, jak jsme si to řekli. Instruktáž. Pořádně se odrazit, nohy u sebe. Ruce před hlavu. Ruce před hlavu a to už bude. Pojď, šetříme materiál, ten mobil nemá moc velkou paměť, jo? Nezavazím ti? Tak pojďme. Tady má, jo? Tam je to úplně nejlepší, jak jsi teďka. Pojď, jedem. Raz, dva, tři. Napal to. Já jsem neviděl, kurva. Jo. Vole, to bylo nádherné. Já jsem neviděl, ale šplouchla dobře, myslím, že byla čistá. Pojď, pustu. Dobrý, vole. Jedem, pojď. No, rozběhni to, pojď. Dobrá byla.